Tak schválně, internetový gigant Alibaba dostal v Číně pokutu 60 miliard korun za zneužívání monopolu. Bylo to hodně překvapující, že zrovna dostal pokutu 60 miliard korun. Jako, jako, chvilku byli šokovaný samozřejmě Alibaba tím, že ta částka je v korunách a není to třeba 18 miliard juanů, ale nakonec se rozhodli to přijmout. No, určitě znáte Alibaba. Alibaba znáte teda v České republice pravděpodobně spíš jako vlastníka, nebo jako že vlastníka, ono je to end Group, je ta vlastnící společnost. Alibaba následně jeden z obchodů a zároveň tam je ještě krásná věc jako AliExpress. Hromada lidí určitě zná AliExpress. No, a teď jde o to, že oni dostali tady v tomto případě, jakože konkrétně teda jakože Alibaba, a dostali tuhle tu pokutu za jejich jako monopolní, monopolní existování, protože se chová prostě nedostatečně nedostatečně tolerantně k ostatním pravděpodobně. Co, v tomhleto, co to v tomto případě znamená? V první řadě Alibaba je něco jako Amazon je něco jako Amazon v tom smyslu, že když máte, máte Amazon, anebo klidně, jako když to chcete hodit do České republiky, tak můžeme říct třeba Mall.cz. To znamená, že oni jsou sami o sobě internetový obchod, který má určité, který má určité zboží a tak dále, ale zároveň ještě tak jako slouží jako určitý agregát ostatních obchodů. To znamená, že vy, když s nimi máte nějaký smlouvy, tak prostě máte, jste vlastně, když něco vyhledáváte právě na té Alibabě, tak může můžete být nalezený a mezi těmi ostatními, nebo případně nějaký produkty tam a tak dále. Stejně jako to má Amazon, tedy stejně jako to, jako to může mít například MOL CZ. No, a problém, který tady, který tady je podle Čínského státního úřadu pro regulaci trhu, je v tom, že právě oni se chovají krapet monopolně. A oni mají samozřejmě tedy nějaké ty, nějaké ty, svoje, uh, ty svoje prodejce, který prodávají skrz tu jejich platformu, ale těm prodejcům prakticky nařizují, že jestli chtějí prodávat na té jejich platformě, tak ať neprodávají nikde jinde. V podstatě je to jako prostě hej, žádná jiná svoboda, buď to budete prodávat u nás, nebo to prodávejte všude jinde a ne u nás. Ovšem, když máte tak dominantní, dominantní místo na trhu, tak to znamená, že neprodávat u nich je těžký. A když to znamená, že teda neprodávat u nich je těžký, no tak si vyberou, že raději budou prodávat u nich a následně nebudou prodávat, následně nebudou prodávat u těch ostatních, než aby prodávali jenom u těch ostatních a neprodávali u nich. A tady v tohle jsou oni teda obvinění, že prostě oni dělají mnoho různých tlaků na své, na své prodejce, tak aby prodávali jenom u nich, což znamená, že tím zároveň dělají ten jejich shop větší, lepší na úplně všechno, což vede k tomu, že nakonec zákazníci chodí opět jenom k tím, což vede opět k tomu, že když mají další prodejce, tak je můžou ještě jednodušejc donutit, aby právě šli opět jenom k ním, protože oni združují všechny ty ostatní prodejce a všichni zákazníci nakonec chodí tam, což znamená, že víc a víc těch prodejců mimo totálně umírá. Tohle to dokáže dělat právě Amazon, tohle to dělá Alibaba a myslím si, že nevím, nevím o těch ostatních obchodech, který by tohle v tuhle chvíli dělali, ale minimálně tady u tohle to je problém. A teďka, vy možná znáte právě tady případ uh, Alibaby kvůli Jackma, což je zakladatel právě tohoto obchodu a tenhle ten zakladatel je krapet trnem v oku a čínský, čínským úřadům. Ovšem, jenom ta důležitá věc je trhem v oku čínským úřadu právě protože kritizuje regulaci tady tohoto trhu. Takže v podstatě, aby, že je to taková jako ta situace, ve, kvě, ve který Uh, máte, tady, máte tady, oni se snaží bojovat proti monopolu a on se snaží bojovat pro monopol, že? takže jako je těžko, těžko říct si, on je zrovna ten dobrák, ačkoliv samozřejmě všichni, myslím si, nebo minimálně většina z nás, si o čínských úřadech nemyslíme nějaké krásné věci, tak těžko říct, co si mám myslet jako v současné chvíli o tom Jackovi má, protože mi nepřijde jako že že zrovna on by byl tady ten super good guy, jako v této v týhletý situaci. A každopádně Alibala, Abyba, Alibaba, Alibaba přijmuli tenhle to, akceptovali to rozhodnutí těch úřadů, a zaplatíte prachy, a přece jenom jedná se o 4% tržeb za rok 2019, jo, takže ta suma představuje opět 4% tržeb z roku 2019. Jo. Takže máte tady a oni jsou z toho obviňováni od roku 2015, jo. že od roku 2015 vyloženě mají tenhle ten jako tvrdý monopol. A za těch 6 let nebo za těch 5 let, co jsou tady z toho leto tak nakonec jejich jejich pokuta je 4 z tržeb z roku 2019. Což je jako dobrá pokuta, jako z mého hlediska, já bych, to, já bych to bral jako dobrou daň kdybych měl tohleto postavení a řekl se, jo, to je, to je fair, to je fair. Každopádně, tady bych mohl říct několik věcí ještě k tomu, že Čína je samozřejmě velice zajímavou z velice zajímavou zemí, protože mě, mnoho lidí si myslí, a je to, je to strašně jako vtipný v tomhle, že je, jsou skutečně, jako že mají komunistickou vládu. Což je strašně zajímavý z několika různých důvodů, že jo? už jenom kvůli tomu, že samozřejmě komunismus jako takový ve své základní ideologii je nevládní. Další věc, komunismus netoleruje jaké, jakékoliv... Uh, privátní vlastnictví způsobu výroby anebo způsobu pro, velkého prodeje, což znamená, že společnost jako Alibaba by ani nemohla existovat v nějaký komunistickým jako prostředí, takže vyloženě by to bylo absolutně nemožné. A vlastně čínská vláda je prakticky jenom prostě klasický, autoritářský, jako totalitní, totalitní, režim, který, který prostě má velkou nadvládu nad všem, co se tam děje. Jako, Uh, je, myslím si, že, že hodit, hodit to do toho komunismu je, že je oni si tak jen tak říkají, jo, protože to je asi jako kůl cool slovo pro ně. Ale jako z, kdokoliv, kdo se nějakým způsobem věnoval politologii a prostě z dalších režimů, tak to nemá nemá moc společného jako rozhodně s tímhletím. A socialismus s čínskými charakteristikami, já bych řekl, že to je, že zase socialismus je proti privátnímu vlastnictví uh, těch means of production, že, těch způsobů výroby, tedy jako továren a tak, že, že by to měl vlastnit lidi, kteří tam pracují a ne nějaká jiná osoba. Jo, to znamená, že akcie jsou právě proti těm myšlenkám tohohle toho socialismu, jo? takže to znamená, že, že jenom ty lidi, kteří vytvářej ty hodnoty, by měly být ty, který mají bonus těch hodnot. Jo, takže tady tohle je těžce, těžce nespadá do těle těch představ. Ale jak právě oni fungují, že díky tomu, že mají tu totalitní vládu, tak oni v mnoha případech právě používají tyhle možnosti regulací k tomu, aby vytvořili masivně silný konkurenční společnosti. Protože vlastně, když přijde nějaká zahraniční společnost do, do Číny, tak tam může přinést nějakou jako zajímavý, zajímavý, zajímavý produkt, který ještě nemají v Číně. No a následně Čína skopíruje tyhle ty věci, prostě vytvoří nějakou firmu, která je těžce podporovaná státem, ta firma je brutálně podporovaná státem, tahle ta firma víceméně vokouká, co dělá ta zahraniční firma, následně to aplikuje v Číně, čínská vláda zakáže tu původní firmu, která tam přišla, tahle ta firma najednou nemá tu konkurenci hlavní, nechává to růst, samozřejmě tam konkurence je vnitřní, takže stále se jako tam trochu perou, až z toho vyjde nějaký vítěz a tenhle ten vítěz následně vyjde na mezinárodní trh. No. a tenhle ten vítěz může to těžce jako dominovat ten mezinárodní trh, protože začne prostě s výhodou jako téměř miliardy uživatelů potenciální. Což jako vede k tomu, že díky tomu jako jsou a jsou super silný a zároveň, to je ta věc, když dělají tak, jak píská čínská vláda, to znamená, že třeba vzdílí určitá data a další věci, tak všechno je v pohodě a to jim funguje absolutně skvěle. To jim funguje absolutně dokonale. Tak, jak se zdá, tak právě tady, tady Alibaba takhle úplně nechce fungovat. To znamená, že oni mají ohromné množství informací o zákaznících z z, právě z zahraničí, jako jestli má, vy máte účet samozřejmě na AliExpressu nebo tak, nebo na dalších, na dalších místech, tak oni, tak čínská vláda samozřejmě má zájem o tato data a uh, Alibaba úplně nezbytně jako nespolupracuje stoprocentně. A to se samozřejmě nelíbí, když jako, že jo, čínská, čínská, vláda jako pomohla tomu, aby se z toho stal ten uh, takhle takhle ohromný hráč. Takže je to, je to strašně, strašně zábavný, jak, uh, jak, oni, tady mají momentálně, oni tady mají momentálně problémy s tím, ale samozřejmě jde o to, že jelikož oni mají stále prakticky krásně jako totalitní vládu, tak to znamená, že ta společnost jako si musí zároveň uvědomovat, jak, jak tenkej to je. Protože jsou schopný tyhle ty věci kontrolovat a jsou velice, velice jednoduše schopní je prohlásit za nějaký nepřátelé lidu a následně prostě veselé schramsnout. Jo, takže je to, jako, je, musí to být zajímavá věc právě vlastnit nějakou tu uh, Čínu, čínskou, čínskou firmu, protože oni fungují vyloženě tak, že pokud děláte všechno jako tak jak, se, tak, jak se Číně líbí, tak máte absolutní perfektní svobodu. Ale jakmile začnete dělat jenom nějaký lehký držkový, když Držkařské věci, tak nastanou problémy. Což mimochodem je důvod, proč totalitní režimy ve skutečnosti fungují tak docela dobře. Protože totalitní režim, jako když máte totalit, totalitní režim ve stylu sever, Severní Koreji, který se snaží prostě absolutně kontrolovat svoje obyvatele prostě totál, totálního mikromanagementu, tak je to průser, že jo? protože vy jim nedáváte pořádně možnost růst a tak, což zraňuje vás samotný. Ale když jim dáte tu možnost, že mají ohromné množství ekonomických výhod a ohromné množství prostě životních výhod, a tak, když jsou součástí toho systému, ale hodně nevýhod, když jsou mimo ten systém, jo, tak v tu chvíli ty lidi mají ohromné množství co ztratit, když se proti vám postaví. Pr právě proti takovému systému. Takže to znamená, že tyhle ty systémy ve finále fungují úplně nejlíp a nejstabilněji. Protože když máte totálně despotický systém, tak ten despotický systém musí fungovat tak, že 99% lidí je vlastně pod ním docela šťastných. A těch 1% těch lidí, který držkujou, ta, ty... ty s nebudou mít dostatek podpory nikdy v tomhle. Takže, jako, což je, což je to důvod, proč jim to tak krásně, absolutně úžasně funguje. No. To, to ne, samozřejmě, že to není svoboda, ale to není to důležitý, že jo? To je právě ta nejkrásnější věc na tom, že jo? Protože lidi skutečně nejednají na základě toho, té svobody, svobody. Jako každý systém teoreticky má určitý element tady tohoto. Můžete úplně v pohodě hovořit o našem jako systému v České republice, že má vlastně tyhle ty elementy. Jakože kde o to, když se budete bavit s anarchistou, že jo, nějakýma komunistama třeba, tak ty vám prostě jako řeknou, že jakýkoliv systém jako je prakticky totalitní, protože vy si nemůžete vybrat vybrat vlastně tu, že ta svoboda je omezená na určitou předem danou svobodu. Jo. Takže což, což právě mimochodem, když se budete bavit s anarchokonistami, tak pochopíte, proč tady to nás to nemá nic skutečně společného s tím, s tím komunismem. A ne, to jako mimochodem, když se s nima bude, bav, budete bavit, tak většinou tuhleto informaci tolik nezískáte, musíte spíš číst tu literaturu další, ale uh, protože mnoho, mnoho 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 z lidí nemá zároveň dobrý informace o tom, jak ty systémy mají fungovat a že mnohdy. To, jak něco nazýváte, není nezbytně jako důležitý pro to, co to skutečně je.